Jsme na veletrhu Professionals, proč jsi dneska tady? A přišel jsem, protože jsem dostal pozvání od tebe a taky, abych tady promluvil nějakou motivační řeč pro lidi, kteří se tam dneska přišli podívat, a abych jim ukázal, jak se dá přenést pokus anebo snaha o úspěch ze sportovního prostředí do toho běžného jakéhokoliv prostředí klasického života. Teďka je to, on už to není veletrh práce, je to festival pracovních příležitostí, ano. Takže je to jako lákání a ukazování příležitostí, co můžeš dělat. Ty můžeš dělat něco jiného? Tak já si myslím, že asi jo, že bych se ze všeho tak nějak vykecal, ale ještě se soustředím samozřejmě na olympiádu v Tokiu a do toho mám nějaké další aktivity, jako třeba tím bych chtěl všechny pozvat na Grand Prix Brno v Drahovec Bystřice, které se bude konat 15.6. tady na brněnském velodromu. Takže jsem jedním z hlavních organizátorů a z těch pracovních příležitostí tak většinou dělám takovéhle jako motivační řeči a přednášky ve spolupráci s ostatními firmami. Jo. Dobře. A teď se zeptám na tu cyklistiku, jestli je něco, co tě vždycky překvapí třeba. Tak to je překvapivá otázka, takovou otázku často nedostávám. Ale co mě překvapí... Při závodě, myslím. Při závodě samozřejmě těch variant, těch scénářů, které tam můžou nastat, především v tom Keirinu, kde závodím já, je tolik, že v podstatě v každém závodě mě může překvapit něco nového a je to vlastně o tom, který z těch závodníků nejlépe a nejrychleji na tu danou situaci vzniklou reaguje. Takže překvapí mě to, ale je to potom, jak já s tím naložím a co s tím udělám. No a když tam zaváháš, tak už je to ztracený. Ano, ale bohužel to je riziko podnikání, riziko závodění. Takže máš jednu šanci, je? Ano, one shot, jedna střela. Ale to neznamená, že když vystřelím jednu střelu, že nemůžu třeba nabít, a když to přenesu, takže nemůžu nějakou novou pracovní příležitost získat, anebo zase další závod. Jo? Mhm. Teď se zeptám ještě, jak se vyrovnáváš s prohrou, když třeba jsi naspeedovaný, že vyhraješ a teď to nevíde, tak jako jestli v sobě máš to zklamání a jak se jako vyrovnáváš s tím, že jdeš do dalšího dne? To je hodně zajímavá otázka. Je pravda, že v dnešních příručkách o štěstí si často přečteme, že je dobré zůstávat pořád pozitivně naladěný. Já si to nemyslím. Každou takovouhle nepříjemnou situaci si člověk prostě prožít musí a i ty negativní emoce prostě k tomu sportu patří. Je to určitě výzva se s tím vyrovnat, pokud se člověk třeba rok připravuje na nějakou akci a tam mu jako fakt nevyjde a ještě nějakou hloupou chybou. Ale bohužel to patří k tomu sportu a podobně je to vlastně i v tom podnikání. A člověk to musí přijmout, poučit se z té chyby, protože člověk se učí především z chyb a ne z těch věcí, které udělal dobře, protože ty přijme mnohem jednodušeji. Takže se z ní poučit a prostě jít dál a vzít si z toho to, kde jsem udělal chybu, to, co se pokazilo, co jsem mohl udělat líp, uzavřít to, netrestat se za to pořád do kolečka a jít dál a tam to prostě použít a mít to v sobě, že tahle situace nastala a vyvarovat se příště. Mně se líbilo, jak jsme se potkali u nás na Motivu a já jsem se ptal, co mistrovství Evropy, mám to bylo mistrovství světa a ty jsi říkal, že šestej nebo tak, já jsem říkal, nic moc a ty jsi řekl, úplně reagoval úplně jinak, jako pozitivně, že jsi řekl jako šestej na světě, jakože jako je to jiný úhel pohledu, jako nic moc, že před třeba několika lety by šestý místo bylo úplně super výsledek, takže i tohle tě naučil roh, jako takhle se na to díval. Naučilo mě to, je to určitě taký způsob vyrovnávání se s tím, potom s těmi reakcemi toho okolí, které potom přijdou, ať už je to ve sportu nebo v biznisu, tak se lidi zeptají, tak jak to, že to nevyšlo, tak je potřeba si na každé té špatné situaci najít alespoň něco pozitivního a toho se držet. A v mém případě to bylo teďka to, že šesté místo na mistrovství světa není něco, pro co já jsem tam jel, ale na druhou stranu, že beru pozitivní věc tu, že být šestý na světě a brát to jako neúspěch je vlastně posun o kroky dopředu. No. A ještě se ptám, co nejodvážnějšího si udělal za poslední rok? Bylo to pár dní zpátky a šel jsem k porodu a byl jsem celou dobu přítomen toho ze přední strany, protože se nedalo stoupnout ze zadu. A byl to skvělý zážitek a každému chlapovi bych to doporučil. Já jsem to ještě trošku okořenil tím, že vlastně den zpátky jsem se rozsekal trošku na kole, tady je to ještě lehce vidět, měl jsem těžké otřes mozku a nechali se mě v nemocnici a pustili mě vlastně v den, kdy potom Magdalena začala rodit. Test.
Tak děkuju. Jo, díky. Čau, čau.